prajú Vladimír Fortín, Jaromír Klepáč. Kabinet Eduarda Hegera. Nahrajte nám hlasovú správu alebo napíšte na číslo 0917 480 480. Sme aj na Facebooku Rádia Melody. Akým spôsobom sa má k tomu postaviť, ako to pochopiť. A myslím si, že Möbelhaus eröffnet neu. Ab Donnerstag in Brunn am Gebirge und jeder XXX-Lutz feiert mit. Sparen Sie mit den XXXL-Eröffnungsgutscheinen bis zu 25% auf Ihren gesamten Einkauf. Píše Jenda, že má sousedku, která chodí dost často na nebo kláčáře do čekárny a že ta je pověstná tím, že si sedne a začne navazovat kontakty a z každého se ptá, odkud je, co dělal, s čím jste tady. No jasně. Že se prej občas jedno prázdno. No.